já jsem k vám přijel ze Zlína. Potom, co jsem asi před měsícem pozval Andrejku, která na LabCupu ve Zlíně dělala dobrovolnici a říkám, jestli se tady nemůžu zúčastnit a něco tady povykládat, tak jsem to odpěval. Já jsem ještě nevyčel, jsem si pustil. Můj medailonek je s názvem Můj život, můj příběh. Je to vlastně podle tetování, který mám na ruce, který mám vyzobrazený umělý svého života. Já jsem do 18 let byl jsem normální zdravý kluk, hokejista, nesmrtelný. Jednoho dne po tréninku jsme se vydali do jedné vesnice, kde mě přemluvil kamarád, aby jsme tam jeli za jeho tetou. A tak jsme sedli do auta, jeli jsme, ale bohužel jsme do té vesnice neměli, protože se nám stala dopravní nehoda, kdy jsem jako neskušený čerstvý řidič vlítl do zatáčky, kterou jsem nezvládl a vypovrali jsme se. Já jsem při této nehodě vlastně utrpěl poranění mých páteře a včetně vnitřní zranění. A jediným štěstím při této nehodě bylo to, že se nikomu nic jiného nestalo, takže v podstatě, když jsem se probal v nemocnici z komatu nebo z toho umělého spánku po operaci, tak nějak jsem si uvědomil, co se stalo, tak jsem si řekl, jo, tak co jsi sám uvařil, to si sám sníš. Takže jsi vlastně svou velkou nerozvážnost unesl asi celý život s sebou, ale díky za své rodině, svým přátelům a taky můžu říct, díky své vůli jsem si neřekl, že to je neštěstí, ale rozhodl jsem se prostě s tímhle osobem, co jsem si sám připravil bojovat a teď s odstupem času můžu říct, že vlastně mi to nechodá mnohem víc dál než vzala. Já sice nemůžu chodit, nemůžu dělat spoustu věcí jako dřív, ale díky úrazu a lidem, kterých poznávám a poznal jsem a doufám, že ještě spoustu skvělých lidí poznám, tak jsem poznal, že tenhle život může být opravdu plnohodnotný. Otevřel mi spoustu nových dveří a spoustu možností a já jsem takový člověk, který se nebojí vyzkoušet nové věci. I proto jsem tady, sedím tady před váma a mluvím tady vlastně k neznámým lidem. A je strašně mi to nejvíc přineslo to, že jsem se hodně zblížil se svou rodinou. Jo? Byl jsem tam mladý kluk, rodiče mám rád, měl jsem rád, ale nikdy jsem si k ním nenašel takové, co jsme si povídali blíž, nebo že jsem jim dokázal říct, že mám opravdu rád a to k tomuhle pomohl hrozně tady ten úraz, kdy jsem si uvědomil, že vlastně rodina a moji rodiče jsou vždycky na prvním místě a budou. A když mi teď 30 a mám pražený tady republiku křížem krážem, tak pokaždý, když někam přijedu, tak mi vždycky napíšu, že jsem dojel a to, co jsem to požel za trapný, že jo, to je, proč mu budu vypisovat tyhle věci, ale postupem času chápu, proč to tak chcou a proč to tak dělám. Nějakou dobu trvalo, samozřejmě, než jsem začal žít takhle, jak žiju aktivně a to, poznával jsem vlastně své tělo z jiné stránky, co všechno přináší, to je ten handicap, ať už jsou to takové špatné věci nebo lepší věci. Zkrátka asi tak dva roky trvalo, než se člověk dostane do nějakého svého rituálního života, kdy si najde svou cestu. A jednou z těch velkých cest a to, co mi hrozně pomohlo, je právě to, že jsem začal hrát sledge hokej tady ve Zlíně. Mezi námi tady sedí i můj trenér, tam Tomáš, nazdar Tomáši, schovává se. A díky tomu sportu, a nejenom sledge hokej, ale je spoustu jiných sportů, tak díky tomu se dostáváte do míst, které jen tak normálně nepoznáte, ať už jsou to jako zimní stadiony, ale spíš hlavně se setkáváte s lidmi, kteří jsou na tom podobně, A samozřejmě je hrozně důležitý, že kolem nás jsou, jak my říkáme, zdraví, poďáci. A tady to propojení mezi handicapem a nejlepma a právě zdravýma je hrozně důležitý pro další rozvoj a i naší společnosti. Já jsem se
co pro mě bylo jako nejtěžší, ten výbor tak říct si o pomoci, co jsem člověkovi. To jsem se učil asi nejdýl. A teď už nemám nějaký problém se někam kamkoliv vybírat na vlastní pěst. A to je pro vystupovat já, chovat se ke svému okolí. Já jsem přesvědčený, že se mi to bude vracet a okolí se bude chovat jako i ke mně. Je blbý, že jsem to pochopil jen díky svýmu úrazu, že bychom tohle měli asi pochopit lidi jako víc. A jak teď na sociálních sítích chodí hodně videí, takových motivních, pomáhajme si a tak. A ve svým podstatě to je fakt, protože já když takový vnitřní jako vítězství, když si dokážu někomu říct, anebo i někomu pomoct, tak mě to jako tím způsobem naplňuje. No a tohle se snažíme předávat, nebo se snažím čerpat úplně energii právě tady z toho sportu. A díky sportu jsem procestoval svět, dělám něco, co mě baví, myslím si, že jsem v tom docela dobrý. A jako velká odměna je to, že mám spoustu známých, přátel a kamarádů, nejenom v republice, ale i po Evropě a po světě vlastně z těch týmů, tak vlastně i odměna je podívat se po tom světě a dostat se do míst, na který člověk jede jako dovolenkář, který byl zmíněný, anebo na vlastní pěst, tak já vlastně i díky svým handicapům takhle můžu cestovat po světě a zkoušet a poznávat nové věci. Já nevím, co vám, že takhle mám říkat, je to pro mě nový, takže jestli vás třeba něco zajímá i z ohledu, jak je život na handicapem nebo tak, tak se klidně ptejte. Zeptali si můžeš okomentovat tu fotku. Tu fotku, tak ta je z minulého mistrovství světa, která se konala v Buffalu. Tady mám zrovna tu ruku, kdy já si ukazuju, kam mají ty obránce. Takže z mistrovství světa je to fotka. Jsi brankář. Jsem brankář. No, letošní mistrovství světa pro nás to dopadlo špatně, protože jsme se stoupili z elitní skupiny A do skupiny B. A teď nás čeká dlouhá cesta k tomu a hodně práce, aby jsme se vrátili tam, kam patříme. Díky sledžokeji vlastně, já jsem hrál hokej před úrazem, takže jsem tak tomu sportu nehodně blízko, ale vlastně díky úrazu a handicapu jsem dosáhl tý nejvyšší úrovní, co může být, a to je reprezentovat svou zemi. Jak už tady bylo zmíněný, mám to i v tom medailonku, byl jsem i na paralympiádě, což je pro mě jako sportovní vrchol. A doufám, že těch vrcholů ještě budeme zažívat víc, ať už to bude ve sledžokeji nebo v jiných sportech, kterým se věnuju. Těch sportů je pro handicapovaných spousty velký odbytý. A je to jenom o tom, jestli člověk pak chce něco dělat nebo prostě se zabíjí sám do sebe a dobré. Já se snažím být aktivní člověk a tak nějak i inspiraci pro ostatní. Protože když můžu já, tak už nemůžu jít někdo ostatní. Já vám děkuju za pozornost. Co vám v té krizi nejvíc pomohlo? Nemusím mluvit mikrofonu. No, nejvíc v té krizi opravdu rodina a pak přátelé, protože v těch nejtěžších okamžikách pak poznáte, kdo je vodní kamera a kdo stojí za to, aby se to zkusil ten dál. Dobře, já jsem proto, že spoustu lidí jsou na těch krizi, potřebuje pomoct a já bych třeba ráda pomohla, ale nevím jak, co ty jste chtěl od toho okolí, co by vám pomohlo? Když jste vyšel z té vaše zkušenosti. To je strašně specifický, každý člověk má nějaké potřeby a někdo potřebuje věc komunikovat, někdo potřebuje nějaký čas na to. Asi si tím vším musí člověk projít, aby věděl vlastně, jak na to. Není určitě žádná důležitá. Od nás nebo ode mě, jako mluvíme to za
syndika tvrdého člověka je opravdu jako trošku vstřícnost, slušný chování a pak se mi to vrátí. To, že jsem na vzniku, že se mi něco stalo, neznamená, že mám právo, že je to prostě zlé, nebo já jsem si to viděl sám, tak já si to znám, že asi takhle je, tak to je přístup. Rozhodně je slušný chování, nikdy mi si to ukazuje. Tak jo, děkuji za pozornost.